Klimatická krize je pravděpodobně největší problém, kterému lidstvo kdy čelilo. A žádná jediná organizace nemá šanci jej sama vyřešit. I proto jsme v Impact Hubu i v rámci našeho akcelerátoru Climate Accelerator velmi rádi, že můžeme úzce spolupracovat s partnery, jako je Microsoft. Do roku 2030 sa budeme musieť nielen zamýšľať a diskutovať témy v rámci udržiteľnosti, ale sa už plne aktivizovať, aby boli konečne viditeľné či už celosvetovo alebo lokálne výsledky našich aktivít. Dekarbonizácia spoločnosti sa javí ako najpalčivejší problém, ktorému sa budeme musieť venovať niekoľko nasledujúcich rokov a predpokladám, že aj v roku 2030. Verím, že nebudeme riešiť pandemickú situáciu alebo energetické krízy a naplno sa budeme venovať zmysluplným projektom. Myslím si, že sa naučíme rozmýšľať inovatívne, inšpiratívne, prinášať do diskusie rôzne pohľady a riešenia, ktoré môžu zmeniť súčasné trendy. Každý nový projekt prinesie nové a nové možnosti, ďalšie projekty, inovatívne nápady, ktoré nás budú posúvať k trvalej udržateľnosti v rôznych oblastiach ako znižovanie uhlíku v atmosfére, vodného, odpadového alebo energetického hospodárstva. Som presvedčený, že od mnohých diskusí sa posunieme ku konkrétnym činom a aktivitám, ktoré budeme vedieť zmerať, zdieľať, porovnávať a zlepšovať. Microsoft vždy spolupracuje s externími firmami na prioritních tématech a tímto tématem rozhodně je sustainabilita neboli udržitelnost. Naší vizí je podporovat firmy a jednotlivce, aby dosáhli svých biznesových a životních cílů a k tomu potřebujeme naši otevřenou cloudovou platformu a velký ekosystém partnerů. A Climate Accelerator je pro nás velmi relevantním partnerem pro téma udržitelnosti, který nám může pomoci s akcelerací aktivit se sustainabilitou spojených, protože my hledáme pro toto téma partnery, kteří přinesou ambicióznost, akci i odpovědnost. Druhým důvodem je, že z naší intenzivní spolupráce se startupy víme, že když s nimi někdo dokáže jejich skvělou a inovativní myšlenku rozvíjet a posouvat jim tím správným směrem, a tato myšlenka je podpořená i finančně, mohou startupy dosáhnout fantastických výsledků. Tenis je krásný sport, je to sport, který hraje miliony lidí, je rozšířený po celém světě. Ovšem málo kdo si třeba uvědomuje, že tento sport je zároveň poměrně velkým znečišťovačem. Hrajete z míčky, to znečišťuje přírodu, hrajete se strunami, rakety samotné, sítě. To všechno jako způsobuje velké znečištění životního prostředí. My jsme se rozhodli, projekt Drop, že začneme čistit tenis. Že budeme přispívat k tomu, aby i sport, a zejména tenis, byl udržitelným sportem. My ty ohrané míčky sbíráme, tady je takovýhle příklad. Po českých klubech, těch klubů je zhruba 600, které chceme oslovit, a chceme příští rok pozbírat 1 milion tenisáků. Jenom pro informaci je to 66 tun druhotného udržitelného materiálu. Z těchto produktů, respektive z těchto tenisáků, které nadrtíme, se dělají nové produkty, například sportovní povrchy, dětská hřiště, nové tenisové pomůcky, hračky pro psy, technické výrobky do stavebnictví a podobně. Takže vlastně jsme chtěli udělat jednu velkou věc, a to je cirkulární projekt, ve kterém změníme myšlení a vnímání sportovců vůči životnímu prostředí, a to tak, aby se do něho velmi aktivně zapojovali tím, že tyto ohrané tenisáky budou házet do našich speciálních krabic a my je pak zpracujeme. Budovy a jejich provoz jsou celosvětově zodpovědné za téměř 40 % emisí oxidu uhličitého. Zároveň spotřebovávají obrovské množství energie, vody i materiálu a mají veliký dopad na naše zdraví a psychickou pohodu. Proto se v Rethink Architecture zaměřujeme na šíření know-how o udržitelnosti mezi architekty, developery i dalšími profesionály ve stavebnictví. Tvoříme databázi udržitelných řešení, kde shromažďujeme praktické informace o tom, jaké udržitelné technologie i přístupy je možné v budovách využít. Spoločnosť Microsoft sa zameriava svojimi aktivitami a činnostiami na 4 základné oblasti. Dekarbonizácia spoločnosti, efektívne vodné a odpadové hospodárstvo a zvyšovanie ochrany ekosystému. Do roku 2030 chceme mať negatívnu uhlíkovú stopu a do roku 2050 odstrániť zo životného prostredia všetok uhlík, ktorý vytvorila sama spoločnosť, prípadne sme ho vytvorili prostredníctvom spotreby elektrickej energie od založenia spoločnosti v roku 1975. Chceme znížiť množstvo vyprodukovaného odpadu na úplné minimum, taktiež do roku 2030.
Pracujeme na tom, aby sme do toho istého roku dosiahli pozitívnu vodnú bilanciu. Vytvárame a používame nástroje, ktoré pomáhajú riešiť problém s vodou, vrátanie jej nedostatku, znečistenia a zdravotnej nezávadnosti. Zaviazali sme sa chrániť taktiež pôdne bohatstvo. Pomocou nástrojov umelej inteligencie poskytujeme prístup k dôležitým informáciám o životnom prostredí vo forme monitoringu, modelovania a správy prírodných zdrojov. Naprostá většina firem má dopad na životní prostředí. Čím větší společnost je, tím větší je spektrum jejich činností a tím se také často zvětšuje její uhlíková stopa. Na druhou stranu má ale i větší sílu ovlivnit oblasti důležitých celospolečenských témat. Dnes už si mnoho firm uvědomuje, že je potřeba dopady na životní prostředí kontrolovat, dopady snižovat a pokud možno i eliminovat. Velké firmy většinou vnímají tuto potřebu už samy, nebo jsou nucené externími okolnostmi, včetně tlaku veřejnosti a spotřebitelů. Zároveň je jasné, že navzdory nejlepším úmyslům jsou schopnosti firem měřit uhlíkové emise a vykázat uhlíkovou bilanci stále velmi nedostačující. A proto právě vznikla služba Microsoft Cloud for Sustainability, což je v podstatě služba, která prostřednictvím automatických datových připojení a prakticky využitelných poznatků pomáhá zaznamenat, vykázat a snížit dopad vaší organizace na životní prostředí.